Jmenuji se David Tiger a jsem místopředsedou pražské organizace Volný blok. Vystudoval jsem vysokou školu Cevro Institut obor bezpečnostní studia. Proč Volný blok? Po marném čekání na svobodný život během covidové krize jsem začal obcházet demonstrace a hledat cestu zpět k normálnímu životu. Po několika měsících jsem poznal poslance Mariana Bojka a Lubomíra Volného. Tito dva bojovníci mě nadchli svým odlišným přístupem v boji za naše svobody. Dálež byla moje cesta jasná. Jsem si naprosto jistý, že je to právě volný blok, kdo chce a je schopen v této zemi udělat změnu k lepšímu. Nikdo jiný zde neučinil v tomto boji za naše životy tak zásadní kroky, jako právě volný blok. Bez volného bloku by bylo mnohem více mrtvých a zničených lidí. Tyto volby nesmí být další ztrátou našich hlasů a našeho času. Po 30 letém čekání na lepší životy jsme se dostali na jednu z nejhorších křižovatek v dějinách lidstva. Nám všem nejde o životní úroveň, ale o naše životy. Proto musíme na této křižovatce zahnout doprava a žít. Pojďte s námi, pojďte s volným blokem.